Píčem je to taky. Jo, už si jedeme. Tak miminko jde už. Ukaž úsměv, Peťo, vole. Jde na rybách, vole, už z půlinky jedeme to. Přibližujeme, vole, ukaž to. Počkej, já už to nechám odtočit. To je mazlík. Povol mu. Záběr na Kiliho. Kili úsměv, do kamery se podívá, pořádný úsměv, jazyk, všechno z půlinky, jedeme to. Záběr na se teda asistent, Tulda, otočka na nás, úsměv, ať vidíme tě na YouTube. Teď ti ho tam dám. Ukáž, ale ho. Taký, vole, složitější, tady pod těma prutama, vole. Tulda šahá po hlavě tak a je tam. Tak dneska jdou deseteři kluci, jo? Třeba na moje kukuřičky, to je pěkný. Není. Není? Peleta byla. Ten je velký už. Ten je tenhle, ten. To je zabiják. Jak, prostě toho. Dejte mi ho do té deky, vole, já ho odnesu. To je blbec, vole. Mobila, vole. Ty vole, ten je velký. Kdo má metr? Máš to, Milan? Nemá dost! Centimetr. No na ty fousky, vole. No, ten má tak, bych řekl, 110. Ty vole, tak to chci taky fotku. Počkej, hajzle. Jinžo jedna, Klidu vole. buď. Tak moká, víš, jak se furt snaží plavat. Vůbec. No, vemu. Fotku chci. Já nevím, no, vole, ukáž. Jau. Jo. Máme krátký metr. Krátký vole. metr, vole. Narovnej ho, vole, měří do otáčky. Tak ten má metr, tak Přes metr, no. metr 10. To by mohl. Ale nechci, vole, trápit, kurva. No, jedu nas. Fotíš nebo točíš? Točím. Si z toho pak uděláš fotku. Aha. Já, píčo, co děláš, ty prdíš nebo co? Dobrý.